Harm-reduction prístup je prístup, ktorý je zameraný na znižovanie negatívnych dopadov, ktoré má užívanie drog nielen na človeka, ale na celú spoločnosť. Jedným z týchto harm-reduction programov sú aj programy výmeny injekčných striekačiek. A napriek tomu, že na Slovensku máme už vyše 20-ročnú skúsenosť s harm-reduction službami, ešte stále nemôžeme hovoriť o nejakom rozvoji týchto služieb. Práve naopak, harm-reduction služieb na Slovensku z roka na rok ubúda. Oproti tomu je situácia v České republike úplně jiná. Ten komplexní systém péče, který se tady podařilo v těch 90. letech vytvořit, no tak ten naštěstí přetrval i všechny politické revoluce a zemětřesení, která přišla. A existuje tady, určitě má fůru nedostatků a má málo peněz a já jako jeden ze zakladatelů celého toho systému, tak bych tam viděl desítky nebo stovky věcí, které se dají zlepšit, ale v zásadě jsem jako na to pyšný, že to tady v těch Čechách máme a to si myslím, že na Slovensku zjednodušně řečeno tak to není. Prostě není to úplně jednoduchý přežít, ale určitě se dá prostě říct, že ta síť je stabilní. A když mluvíme o síti, tak mluvíme o 105 nebo 110 nízkoprahových zařízení, což je úžasný. Mluvíme o nějakých 14 terapeutických komunitách, 15, 20 doléčovacích centrech a tak dále, a tak dále. To znamená, ta síť dneska základní, kterou tvoří teda ty nestátky, tak je nějakých 250 organizací. Situácia je taká, že na Slovensku ostali už len 3 mimovládne organizácie, ktoré poskytujú výmenu injekčných striekačiek a aj tie bojujú každý rok o prežitie. Všetky tieto 3 organizácie sa nachádzajú na západnom Slovensku, čo necháva stredné a východné Slovensko úplne bez pokrytia. U nás v Banskej Bystrici, vieš čo, pumpy všade špinu nájdeš po zemi. Tam vôbec nemáš výmenu nič, vôbec organizácia, nič. Harm-reduction služby na Slovensku začali u nás historicky, keď to zoberieme v súvislosti s epidémiou užívania drog, relatívne skoro, v tých 94. roku, hlavne v Bratislave, bola to prvá výmena ihiel a striekačiek tu na Hraničnej, ale s priebehom rokov, za posledných 20-25 rokov, to rozvinutie je určite z hľadiska potrieb užívateľov drog, tí, čo majú problémy s drogami, problémoví užívateľov drog, nedostatočné. Ministerstvo zdravotnictví, práce, sociálních věcí, úřad vlády jako koordinační orgán, plus samozřejmě jsou peníze alokované přímo na protidrogovou prevenci, tak se to u nás nazývá, v rozpočtech krajů a v rozpočtech místních municipalit. Nicméně celá oblast se jmenuje rámcově 1,6 miliardy, nicméně z toho nějakých 1,2 miliardy je veřejné zdravotní pojištění, kde jsou toxikologie, ambulance, psychiatrické léčebny a tak dále. A pokud mluvíme o té základní síti, tak jak jsem o ní mluvil, to znamená nestátní organizace, tak mluvíme o nějakých, já nevím, 500-600 milionech korun, který každoročně prostřednictvím těch grantů nebo dotací prostě distribuují ty jednotlivý zodpovědný ministerstva nebo orgány. Aj napriek tomu, že sa Slovensko zaviazalo podporovať harm-reduction služby prijatím národnej protidrogovej stratégie a inými zmluvami a dohovormi, v súčasnosti neexistuje inštitúcia, ktorá by tieto služby mala povinnosť financovať. Dokonca výška finančnej podpory na protidrogové projekty klesla o 65% v porovnaní s rokom 2009. Pragmatický ty opatření harm reduction jsou v tom, že jsou z řady studií a z řady statistik vlastně jako levný pro společnost, pro stát. Je levnější se vlastně o ty lidi starat, než vlastně jako proti nim bojovat nebo se snažit prostě ten problém eliminovat. Je to dobrý v této věci k přenesu a vlastně aby nedocházelo k nákaze.
infekčních nemocí, aby si lidi hlavně nepůjčovali po sobě buflůničky. Slovensko sa radí medzi krajiny s nízkym výskytom HIV v populácii. A práve programy ako je tento sa snažia tento stav aj udržať. Medzi užívateľmi drog, na rozdiel od HIV, hepatitída C, teda vírus, medzi vnútrožilovými užívateľmi má charakter epidémie. No. Takže aj tu je, by som povedal, dôvod a aspekt, prečo by mali byť rozvinuté tie programy harm reduction, aby sa u nás, kde už tá epidémia na rozdiel od HIV je, medzi užívateľmi drog, injekčnými užívateľmi zvládla a aby začala tá prevalencia klesať postupne. Ja si myslím, že skôr by sa mali nájsť peniaze na takéto takové problémy, že lebo potom nastáva to, že používajú tie isté ihly, alebo používajú použité a nie ani svoje. A tým pádom prechádzajú aj rôzne choroby a takto. A keď s prepáčením poviem takúto hlúposť, čím je tu na viacej chorých ľudí, tým viacej ľudí sa môže nakaziť. Predtým to bolo zle, každý sa nakazil, ale tu staré ich boli na zemi. Teraz to je lepšie, pomohlo lepšie. Tu nám naviac pomohli, aj zdravie lepšie. Mohlo by to vždycky lepšie. Co je to káčko? Já nevím, pro mě je to nějaký zakotvení v nějaký pravidelnosti. Já teď jsem třeba po docela těžkém rozchodu s přítelkyní a byl jsem v takové fázi, že jsem fakt sral na všechno. Díky nim a tomu, co jsem si tu vydobil, nebo vypracoval tím, jak se tam chovám, tak mě to udržuje v nějaký pravidelnosti. Prostě. Zároveň oni mi kolikrát hodně pomohli a já to teď i tohle dělám. Sice to mám placený, ne nějak extra, ale mám. Ale dělal bych to i zadarmo. Nějakým způsobem jim vracím to, co mi dávali oni nebo dávají. Já rád v okáčku přemýšlím jako o nějakém útočišti nebo v uvozovkách nějakým posledním domově pro lidi, kteří prostě jako nejsou nikde doma. Lebo nemáme sa na koho obrátiť. A vy ste tí ľudia, na ktorých sa môžeme obrátiť, lebo nemáš sa s kým porozprávať na takýchto problémoch. Ja mám tiež problémy, rodine a takéto veci. Se bavíme o tom, jak se tahle služba vyplatí, tak roční rozpočet takovýhleho zařízení, který je teda největší svýho druhu v České republice, je kolem 12 milionů korun. Zdá se to jako obrovský číslo, ale léčba jednoho HIV nakaženého klienta stojí plus minus milion ročně. Čili naše služba stojí jako léčba 12 HIV pozitivních lidí. Ve srovnání s tím to číslo, kolika HIV nakažením za rok zabráníme, je obrovský, je těžko měřitelný. Nicméně jsou to desítky, možná stovky, když se podíváme na jiné země, kde tyhle programy neexistují, tak tam ta promořenost HIV je mnohem vyšší. Ta epidemie má svoji křivku, epidemiologové by vám o tom mohli víc povědět, jak
v určitou chvíli, když už je nějaký procento, tak vlastně tomu jde těžko zabránit, ta křivka roste, i když vlastně jako zavádíte ty harm reduction intervence a ten státní rozpočet to stojí obrovský peníze, zbytečný. Nejenom peníze, ale i lidský životy. Sa financovať harm reduction služby naozaj oplatí, svedčí aj finančná analýza nášho programu výmeny injekčných striekačiek. Dnes sa zistilo, že každé jedno investované euro vygeneruje výnosy v hodnote 3 eur, čím sa vlastně náklady štátu vrátia trojnásobně. Takže jestli z české zkušenosti může pro Slovensko plynout nějaké poselství, tak je dívejte se na evidence-based realitu a medicínu. Dívejte se na fakta. Nepodléhejme nějakým naivním slibům politiků, kteří před volbami přichází s nějakými černobílými drakonickými řešeními. Ty nikdy nefungují. A už nikdy nefungují u problémů, které se dotýkají nejenom zdravotnictví a zdraví a veřejného zdraví, ale také sociální politiky, které se dotýkají vzdělání, systému školství. Politikom, no, hlavne sa pozrieť aj na tieto stránky, že aj my sme ľudia a ak by sa dalo to nejako viac podporiť, tieto výmeny a týchto ľudí, sociálnych pracovníkov a tak ďalej, pretože bolo by to naozaj dobré aj voči všetkým. Aj voči nielen nám, ale aj ľuďom, ktorí ešte nie sú nakazení a voči všetkým prakticky. Aj životnému prostrediu.